První, kde teda jsem ostře narazila, to už jsem teda pracovala tam v Sijutě a oni chodili s takovým papírem, že se má podepsat, že jsme po nejpřísnější potrestání Milady Horákový, jo. No, já jsem teda opravdu tam udělala veliký škandál, takže akorát jeden to podepsal a řekl mi, nezlobte se, já mám 4 děti. No tak, jako já jsem opravdu v tom byla úplně na jednu stranu. Nikdy jsem nešla na schůzi v životě. V životě jsem nešla na průvod. Nikdy. No, já nevím, co ještě. No prostě já jsem, když jsem nechtěla, tak jsem řekla ne a dělejte si, co chcete. Vždycky by řekli. Následky si přičtete sama. No. Tak, tak. No ale si mě zavřeli až v 53.